Kulomety ještě vůbec nebyly. V akej dobe? V 15. století. V 15. storočí jsem tiež nebol majorom. A teraz hej. Nástup na rozcvičku! Rychle! Běhám! No tak běžím, sefer! Jedem! Šup! A tak běhám! Nenosy! Jedu! Běžím! Raz a dva a radostně! Raz, dva, 3, 4 a končíme a vzepy! Raz, dva, pořádně a vítáme! Valine! Já vás z té simulace dostanu! Styk! Soudru svobodníku Vojnkefalin patrně omdlel. Co to blábolíte? Vojnkefalin patrně omdlel. Salát. Tyhle umělci jsou všichni saláti. Narval bych je do myšelinky tahat pneumatiky. Hajzl intelektuálský. Dopravit do ošetřovnu. Ale během!